Dobré ráno. Já jsem se hlásil, že jsem na Evolution po 8, ale to po 8 přednáším, jinak jsem tady byl ještě asi mnohem víckrát, jenom aby mi neušla taky odměna. Já když jsem si připravoval, s čím by jsem vystoupil na tom letošním Evolution, tak jsem si samozřejmě připravil to téma, kterýho jsem plnej, který teďka úplně nejvíc žiju. Já tady vidím spoustu tváří, který jsem už zahlídnul na svých seminářích. Možná víte, jak to nazývám. Nazývám to celkově seminář Vibe. Je to takový seminář o úspěchu a je to seminář o emocionální inteligenci. Je to o tom, co dělají naše myšlenky s našima pocitama a naše pocity s našima myšlenkama. A když jsem si to celý tak v hlavě sesumíroval, o čem budu mluvit, a už chybělo jenom hodit tu prezentaci, poskládat ty slajdy, tak jsem zjistil, že jsem úplně přesně o tom tady mluvil loni. A protože se nebudu snažit překonat to loňské vystoupení, protože si myslím, že to bylo fakt podané perfektně, dokonce bych řekl, že to bylo asi moje vůbec nejlepší vystoupení, který jsem vůbec kdy měl, loňský Evolution, tak jsem přemýšlel, co si připravit úplně novýho. A protože hodně lidí teďka s tou emocionální inteligencí pracuje, tak jsem si připravil takovou jednu specifickou věc, o které nikdy až tolik nemluvím, a to je lucidní snění. Lucidní snění je to, já nevím, jestli víte, co to je, hnedka to vysvětlím. Lucidní snění je totiž způsob, jak právě perfektně, nebo jeden z těch způsobů, jak právě perfektně pracovat s těma programama v tom našem podvědomí. Podobně jako Silvova metoda nebo neurolingvistický programování. A na té povrchnější úrovni jsou to samozřejmě všechny ty afirmace a nástěnky vizí a vizualizace. Něco, co nějakým způsobem ovlivňuje ten program, který máme hluboko v podvědomí, který nás ale ve finále životem vede daleko víc než ty vědomí rozhodnutí, které děláme kognicí. To, co my si sami vybíráme, tohodle chlapa chci a tohodle ne, a do téhle práce půjdu a do téhle nepůjdu, a do tohohle baráku se nastěhujem a do tohohle baráku se nenastěhujem a nechám si to operovat od tohohle chirurga nebo od jiného chirurga, to ve skutečnosti není to, co řídí náš život nejvíc. My jsme podvědomně pořád směrovaní ve směru těch podvědomých programů, který za nás dělají 9 z každých 10 voleb, 9 z každých 10 rozhodnutí, které v životě děláme. A tak zabývat se tím, co tam vlastně je tam vzadu naprogramováno, co by hledá ty cestičky životem, a já o tom nemám ánunk. To je ta cesta osobního rozvoje, to je to, co já učím lidi 25 let. Já vždycky lidem promítám takový ten můj oblíbený ledovec, který už přines Sigmund Freud, a později, co ho rozšířil ještě Jung o ještě nevědomí, ale ten ledovec, který Freud ukázal, zvolil proto, že ledovec má právě nad hladinou jenom 10%. A největší část toho ledovce se skrývá pod hladinou. Souhlasil bys, že když plaveme na té lodi, na té hladině, třeba na tom Titaniku, a koukáme se na to, co je ledovec, že nemáme šajn, co je ledovec? A takhle přesně je to s tou naší myslí, proto ta alegorie s tím ledovcem je tak přesná. To, co my si uvědomujeme, já se vždycky, když budu myslet vědomou úroveň, tak se budu takhle plácat do čela. Tím myslím ten neokortex, tím myslím to, jako o čem víme. A když se budu plácat tady takhle do temene vzadu, tak mám na mysli ty podvědomí programy, ty hluboký knihovny uložených vzorců, o kterých často nemáme vůbec tušení. Na té vědomí úrovni my se často o něco snažíme. To znamená, třeba chceme najít životního partnera. Ale potom zjistíme, až v nějaké terapii, nebo až když s tím začneme nějak pracovat, že ten hluboko uložený program dávno takovou věc, jako najít si partnera, blokoval. Protože někde hluboko tam je uloženo, že jsem se koukala na to, jak táta zacházel s mámou, a že hluboko podvědomně si vůbec nesním o tom mít doma taky nějakého chlapa. Dává vám tohle smysl? Nebo na vědomí úrovni se pustím do jednoho podnikání, druhého podnikání, tadyhle jdu si vzít vedlejšák, beru si práci na víkend a chci peníze. Ale na hluboký podvědomí úrovni možná ještě je ten program od pana faráře z Jižní Moravy, že peníze kazejí lidi a jsou kořenem všeho zla. A v tom hlubokém programu my víme, že se nebudeme na vesnici chlubit s prvním milionem vydělaným. A že nebudeme hrdí a pyšní na to, že budeme patřit mezi ty, co zbohatl. A tak jak já koučuju a učím lidi celých těch vlastně 25 roků, tak vidím, že ty podvědomí programy, ty vzorce, to hluboký nastavení,
řídí lidský životy daleko víc. A tak někdo na vědomý úrovni se snaží vydělat peníze, ale zákazníci od něj nekupují, kontrakty se nepodepisují, firmy neplatí. Jak kdyby podvědomě blokoval přístup té hojnosti. Stejně tak s tím partnerem. Přihlásila se už do 5 seznamek, chodí na seznamovací večírky, ale podvědomě se tomu brání. Jenom kejvněte, jestli vám to dává smysl. A tak práce s těma podvědomýma programama je právě přesně to, co ten rozkvět života zařídí s největší jistotou. Víc než logicky, pragmaticky, racionálně hledat ty správné cesty životem, je naprogramovat se na úspěch, naprogramovat se na zdraví, naprogramovat se na životní klid, naprogramovat se na krásné zážitky v milostných vztazích, naprogramovat se na to, že mám dost času, a ne, že se furt honím. Naprogramovat se na cokoliv, co chci v životě žít, co si chci v životě užívat, jak chci v životě kráčet, protože ten podvědomý program, který nám tisíckrát za den volí cestičku, aniž by my jsme vůbec věděli, že nějakou volbu v tu chvíli děláme, co mám na mysli. Prostě si třeba věcí vůbec nevšimneme. Všimli jste si jednoduchý příklad. Co třeba je hluboko v tom podvědomí silně zakódovaný? No tvoje jméno. Jak se jmenuješ? Lucinka. Takže na slovo Lucinka nebo Lucie reaguješ daleko víc než na jakýkoliv ostatní jméno. Dává to smysl. Můžeš sedět, vůbec nevypadá, že bys byla drbna, která poslouchá rozhovory od vedlejšího stolu v kavárně, ale když budeš sedět v kavárně a budeš si dělat něco na počítači a vedle si povídají lidi, tak ten proud toho rozhovoru samozřejmě nějakým periferním akustickým věmem slyšíš, ale když to neposloucháš, tak nevíš, o čem si povídají. Ale kdyby řekli Lucka, tak tě to vytrhne a otočíš se. Dává vám to smysl? Koupíte si nový auto a je to zrovna Hyundai, Peugeot, Kia, to je úplně jedno. A od druhého dne ráno ty značky vidíte všude na ulicích plno. Víte, o čem mluvím? Protože najednou do toho podvědomího programu se přidal ten filtr, kterým se dívám na svět, teď vidím všechny Peugeoty. A stejně tak někdo má podvědomí filtry, takhle vidím všechny chlapy. Nebo takhle vidím všechny ženský. Nebo takhle vnímám zákazníka. A podobně. A tak práce s tím podvědomým programem, s tím nastavením, je vlastně nejjistější cesta úspěchu. A o tom jsem tady povídal posledně. A těch technik a metod, jak šáhnout dolů do té hlavy, jak šáhnout pod tu hladinu a podívat se na to, jaký program tam vůbec je, anebo ho nějak skorigovat, vymazat, opravit, přepsat, tak těch je spoustu. Ty nejjednodušší jsou známí z těch metod osobního rozvoje, že jo? Říkej si nějakou afirmaci pořád dokola a je to program, který tím zavádíš do svého podvědomí. Jenom kývněte, věříte na takovouhle věc? Jasný, o tom tady dneska mluvit nemusíme, toho jsou plný ty knížky, které jsou o úspěchu a o pozitivním programování. Stejně tak nástěnky vizí, které nás učili třeba v tom filmu Tajemství a který učí spoustu těch učitelů úspěchu. To je další věc, která vlastně vytváří podvědomý program. Protože někdo, kdo má 110 kilo, tak si na tu nástěnku dá tu fotku té modelky, vychrtlí s těma 58, ustřihne jí hlavu, přilepí tam svoji hlavu. A podvědomě se pořád v kanceláři dívá na svoje tělo o 50 kg lehčí. Někdo by mohl pochybovat, vlastně co může udělat s tělem, že se jenom díváš. Samozřejmě, že může. Protože i naše fyzické tělo neustále naplňuje naši představu o zdraví. Nebo naši představu o hubenosti nebo tlustosti. Stejně tak, jako naplňuje naši představu o tom, kolik máme mít peněžence. Jako naplňuje naši představu o tom, jestli máme být osamělí, anebo jestli se o nás životní partneři perou. Stejně tak, jako naplňuje naši představu, jestli o nás bude dračka na trhu práce, a tak dál, a tak dál. Takže i na té fyzické úrovni se to samozřejmě projeví. A tak šáhnout do těchto programů, těma afirmacema, nebo nástěnkama vizí, nebo vizualizacema. Spoustu speakerů, včetně mě, celoživotně učím párkrát za den si sednout a vizualizovat si všechno chtěné. No ale potom jsou hlubší metody. Ty hlubší metody, s kterými třeba já pracuju, tak mezi ně třeba patří holotropní dechání, mezi ně patří třeba lucidní snění a potom spousta šamanských medicín a šamanských cest,
Znamená, jsou způsoby, jak sáhnout do toho podvědomí hloubš. Já třeba tolik nepracuju s hypnózou, ale hypnóza by byla další způsob, jak podívat na ty programy v podvědomí. Jenom mi kývněte, teďka asi pořád ještě nemluvím o ničem novým, že jo? Je to všechno pochopitelné a srozumitelné. A tak já jsem si jednu z nich vybral, s kterou teďka pracuju poslední roky relativně hodně, a to je lucidní snění. A protože jsem o lucidním snění ještě tady nikdy na Evolution nemluvil, tak si myslím, že to bude zajímavější, než kdybych opakoval to téma z loňska. Ale kdo jste tady loni nebyl, doporučuji fakt vygooglit si moji přednášku z loňska, protože ji považuji za jedno z nejhodnotnějších vystoupení, jaký jsem vůbec nikde měl. Evolution 2019 září. Takže lucidní snění. Co to teda je lucidní snění? Lucidní snění já provozuju s lidma na akcích, ne takových, jako jsou přednášky jednodenní nebo párhodinový, ale mám ještě takový akce, kdy se třeba zavřu s lidma někde uprostředka lesů, bez mobilu, bez návštěv, bez všeho, říkáme tomu spiritual camp, a tam děláme tyhle ty techniky, jako jsou ty potní chýše a různé cesty do podvědomí, lucidní snění, pracujeme tam s holotropním dýcháním, jogou, meditací, tai chi, qigongem a spoustou dalších věcí, aby jsme udělali hlubší změny. To je jenom třikrát za rok a tam se většina z vás nedostane, protože to je akce, která je většinou vyprodaná velmi rychle. Kdyby vás to někoho zajímalo, teď někdy v říjnu se budou vypisovat 3 spiritual campy na rok 2021, ale je potřeba to koupit rychle. Ale jedna z těch věcí, s kterou tam pracujeme, je právě lucidní snění. Já jsem se lucidní snění učil od Charlieho, to je můj kamarád, žijící v Londýně. Je to buddhistický mnich, ale takový moderní buddhistický mnich. Předtím byl drogový dealer a měl hiphopovou kapelu. A ten učí lucidní snění, který vychází z dream yogi. Dream yoga, yoga snů, je jedna z částí tibetského buddhismu a je přímo pověřený učit lucidní snění v západní civilizaci lámou Ješe Rinpoche. A je to můj kamarád a od něj já se učím lucidní snění a spolu provozujeme i to lucidní snění s účastníkama těch našich kempů, takže máme takzvané noci vedeného lucidního snění, kdy budíme lidi 4x za noc, aby měli možnost 4x za noc zkusit vplout do lucidního snu, než jenom jednou při tom prvním usínání. Ale dneska tady v rámci těch... Mám už jenom 45 minut, fakt? Jo. No určitě. Jo. Co ty se, no? No počkej, to jsem si nemusel dělat takových poznámek. Mě to psala máma v autě ráno. Počkej, podlesk. Na podlesk teďka nemáme čas. Takže, co je lucidní snění? Lucidní snění je snění, kdy sníš a víš o tom, že sníš. Komu z vás se někdy stává, že v noci uprostřed snu víte, poznáte, že to je sen? To je velká část lidí. Dětem se to stává přirozeně. Ten lucidní sen, aby byl lucidní, má ještě jednu podmínku. Kromě toho, že se uprostředka toho snu najednou podrbeš na hlavě a říkáš si, Hergo, tohle je nějaký divný. Tady je babička Jarka a ta už je 10 let mrtvá. Tohle se mi zdá. Jo? Tak kromě toho, že odhalíš, že to je sen, tak lucidní snění, aby bylo teda splňovalo termín lucidní snění, má ještě podmínku, že jsi schopný ten sen nějakým způsobem nesnad ovládat, to by byla moc velká pýcha, takovou sílu ta naše vědomá mysl nemá, aby vytvořila celý scény a reality, ale že jsme schopni tím snem, řekněme, navigovat. Možná byste byli překvapeni, ale skutečně, pokud v lucidním snu procitnete do lucidity a ukážete na trávu a řeknete modrá, tak tráva zmodrá. Podle toho poznáte, že to je virtuální prostředí, který je prostě a jednoduše jenom vaše. Což je neuvěřitelná věc, protože v takovém prostředí si vytváříte tréninkový pole, jako když Morpheus vzal Nia do toho programu poprvé. Pamatujete si to? Prostředí, který neexistuje, prostředí, který je pouze uvnitř. A v tom prostředí jsi schopný natrénovat cokoliv. Mimochodem filmů inspirovaných lucidním snění, počínaje Matrixem, končí filmem Počátek s DiCapriem, je spousty a spousty. To všechno vychází z lucidního snění a lucidní snění má kořeny ve spirituálních tradicích.
Primárně dvě hlavní tradice se zabývaly lucidním sněním, a to je tibetský buddhismus a potom majská tradice, ne úplně toltécká, jako jsou třeba čtyři dohody, ale majská indiánská tradice pracovala s lucidním sněním od jak živa. To lucidní snění, který my učíme, právě vychází z těch dvou tradic. A tak, když my jsme schopni proniknout do tohohle z toho hřiště, který existuje jenom v naší mysli, tak jsme schopni tam dělat neuvěřitelné věci. Lámat zlozvyky, učit se nový návyky, uvěřit v novou realitu. Dává vám to smysl? Někdo, kdo se učí anglicky, ale ta angličtina mu neleze pořád do hlavy, je schopný v lucidním snu se přesvědčit o tom, že mluví plynně, aby se to příště nezablokovalo, až na něj na ulici promluví někdo tou jinou řečí. Někdo... Dneska jsou testy. Tohle je dneska už velká věda. Lucidní snění se testuje, to není už žádná až tak ezoterika. Lucidní snění se skutečně dneska testuje i tak, jako se testuje vizualizace, která se dělá dneska z NASA, která se dělá s olympijskýma týmama, tak lucidní snění úplně stejně tak se dělá se sportovcema. Prostě a jednoduše, když máte sportovce, který dokážou dosáhnout noci lucidního snu, anebo jenom lajky, který nikdy nepodávali sportovní výkon, tak ti, kteří dřepujou ještě v noci, mají ráno lepší výkon, než ty, co v noci nedřepovali. To je fakt. To znamená, ten zápis se odehrává na fyzický úrovni. Jenom aby jsme tomu rozuměli. Já nevím, jak moc se kamarádíte s neurovědama, ale všechno jsou propojení v mozku. Mozek tvoří propojení, když je přesvědčený o tom, že to je pravda. A to, že lucidní sen není pravda, mozek v tu chvíli neví. To znamená, všechny propojení se tvoří úplně stejně. To znamená, někdo, kdo je pod tlakem nebo ve stresu pokaždý, když jde do ložnice a ono to pak nefunguje, tak je schopný v lucidním snu se přesvědčit, že to bude fungovat a v realitě se to stane, jako s tou angličtinou, jako s tím, abych neměl knedlík v krku u zkoušky, a nebo s tím dřepováním, nebo s tím, že skočím evropský rekord. Je to spoustu a spoustu věcí a samozřejmě třeba uzdravení. Vy víte, že uzdravení je program. Že ten vnitřní léčitel ví, jak ty tkáně postavit správně. Že se někde porušil software, když se někde pořád objevuje pásový opar, když někde pořád se něco nejde vyléčit, když někde padají vlasy, než by měli. Chápete, co myslím? To je porucha programu. Zrak nebo zhoršení zraku a tak dále. Taky víme, že často dokonce přijdeme na to, že v pozadí toho je nějaká psychosomatická věc, vlastně skoro většinou. Často u lidí, kterým se horší zrak, je to tím, že se nechtějí dívat na svět, v kterém žijou. A takhle podobně úplně ze vším, že? A tak pokud věříte na psychosomatiku, nebudu se asi ptát, jenom tak zvedněte ruku, jestli... Jasně. Dneska už na to věří i obvodáci v okresním městě. Tak to lucidní snění je způsob, jak třeba přesvědčit to naše podvědomí o tom, že nějaká naše část je zdravá. A tak užití je nekonečný od takového hraní, jako je sportovní výkon, přes to, jak interaguju a komunikuju s lidma, až po fyzické uzdravování se. Protože ty spoje neuronové se tvoří tak jako tak. To znamená, když se v lucidním snu přesvědčíš, jak mluvíš plynně anglicky, ono spoustu těch slovíček už si stejně slyšel. Takže kdybys neměl ty podvědomí bloky, tak bys dávno daleko lépe mluvil. A tak když se v podvědomí přesvědčíš, že ti to jde úplně fluently, že ti to jde úplně plynně, tak potom v tom vzbuzeném stavu se najednou probereš do úplně nové reality, kdy najednou angličtina je lehčí, než byla. Tohle je cíl práce s podvědomýma programama a lucidní snění je skvělý způsob, jak do nich zasáhnout. Takže to je lucidní snění. Co teda potřebujeme, aby jsme mohli lucidně snít? Tak první věc. Potřebujeme se naučit, jak to odhalit, že spím. Protože chtě nechtě, přiznejme si. Většina snů je takových, že když spíš, tak nemáš ánum, že spíš a prostě tomu celému věříš. Je to tak? Ok, mějte, je to tak. No. Není to tak, že většinu snů to tam baštíš všechno i s navijákem a ráno se probudíš a je, ono se mi to jenom zdálo. Víte, co myslím? Většinou, když spíme a sníme, tak si nejsme vědomí, že sníme. Proto nemůžeme začít s tím snem pracovat, protože tady teďka
v této realitě na Evolution neukazujete na zem a neříkáte modrá, protože je furt šedá. Takže my nejsme zvyklí takhle ovlivňovat realitu, proto ani ve snu neovlivňujeme realitu. Spoustu z nás nepřijde divný, že ve snu lítáme. Mimochodem, jak lítáte ve snu? Takhle? Nebo takhle? A nebo úplně supermanský? Kdo lítá a mává u toho? Kdo lítá a nemusí mávat? Kdo lítá supermansky? Těch je málo. No a to je přesně ono. Pravděpodobně ten způsob, jak lítáte, jste si ve snu nevybrali. Prostě se to tak odehrálo. Tak si teďka představte, že byste si v tom snu mohli vybrat všecko. Ale potřebujete, aby to byl sen lucidní, tedy sen, v kterým jsme si vědomi, že sníme. A na to budeme potřebovat, to bude jedno z našich prvních témat, odhalit znaky snu, aby jsme prohlédli, aha, tohle je sen, a mohli začít pracovat. Ale ještě předtím chci ošetřit všechny lidi, kteří mě teďka líto, že chytli tohle téma a říkají si, no, tak tohle není pro mě, protože mě se nic nezdá. Nebo, no, tohle není pro mě, protože já si sny nepamatuju. Tak úplně první věc. Kdo z vás by měl pocit, že se mu nic nezdá, není to tak možný, váš, už byste nebyli živí, kdyby se vám nikdy nic nezdálo. Základní copingová strategie mozku, jak sortovat informace, vyrovnávat se s tlakama, ventilovat emoce a další věci, je to, že musíte během noci snít. Dokonce v Americe je už dneska zakázáno zamezit lidem snít, protože ten výzkum je považovaný za životu nebezpečný. Takže každý sní, ale jsou lidi, kteří si nepamatují, že sní. Kdo z vás si nepamatuje obvykle svoje sny? No to je veliká část sálu. To je čtvrtina sálu. To znamená, je i pro vás to lucidní snění, když si teda žádný sny nepamatujete? Je. Ale první, co potřebujete udělat, je začít si sny pamatovat. Jak to udělat? Začít si sny pamatovat. Nevím, jestli vám to nebude připadat příliš triviální, ta moje odpověď, jak si sny pamatovat, ale vlastně v životě většinu věcí můžeš dosáhnout jenom tím, že tam prostě pošleš pozornost. To je prostě úplně celý. A tak vy si nepamatujete sny a to samozřejmě znamená, že se u snídaně nebavíte o snech. Možná u snídaně už googlíte, co je novýho, zjíždíte zprávy, koukáte na SMSky, přemýšlíte, v kolik už vám jede autobus, prostě nejste zvyklí popřát pozornost snům. Proto váš mozek má signál, že vás sny nezajímají. A když má váš mozek signál, že vás sny nezajímají, možná u vás v rodině se o tom nemluvilo, protože to je nějaký snění. Možná jste zaměřený na to dosahovat věci v té reální realitě. Mimochodem doporučuji vám z takového stanoviska ustoupit. Protože snění to je druhý život, který žijete v noci. To je normálně další druhý život navíc, který máte, když si ho zpřístupníte oproti lidem, kteří tuhle tu rovinu nemají, která jim uniká. A tak když tam pošlete pozornost, jak? No prostě si zaveďte deník snů a mějte ho na nočním stolku místo mobilu. Abyste ráno nešáhli po mobilu, ale abyste šáhli po tom deníku snů. Ano, zažijete frustraci. První den, pátý den, desátý den. Jo, já si tam nemám co napsat, já zase nevím, co se mi zdálo. No ale takhle to začíná vždycky. Takhle začíná cesta hubnutí, když máš 115 kilo, tak druhý den budeš mít ještě pořád 115. To se nedá nic dělat. A tak když se budeš nasírat, že máš furt ještě 115, začneš blokovat celou tu cestu. Stejně tak, jako když tě budeš tvát, že teďka se ti ještě nic nezdálo, nebo že si to nepamatuješ. Otevřít cestu znamená zaměřit pozornost k otevření cesty. A tak věnujte tomu pozornost. Zeptejte se svých dětí hnedka u snídaně, co se vám zdálo. A děti vám budou povídat, no vy z toho budete frustrovaný, že oni si to pamatujou a vy si to nepamatujete, ale možná to bude znamenat, že vaše žena se vás zítra zeptá a pozítří se zeptají děti a popozítří se zase zeptáte vy a pak najednou se jeden den probudíte a budete si pamatovat sen. Dostanete z toho takovej šok, že než si řádnete pro ten deník, abyste si ho zapsali, tak ho zapomenete. Ale už budete vědět, že to jde. Takovýmhle způsobem se nechávají roztát ledy. Já žádnou magickou formuli na to nemám. Vem si tři rohypnoli, zapít to dvojkou bílýho a budeš si pamatovat sny.
Žádnou takovouhle magickou formuli nemám. Prostě pošli tam pozornost. Řekni svý hlavě, zajímá mě, co děláme v noci. Zajímá mě ten tajný svět těch hlubokých světů. Mimochodem, kromě toho, že s lucidním sněním můžete pracovat s podvědomýma programama, tak sny zároveň je váš náhled pod tu hladinu. To znamená, často dřív, než se vám začne kazit zdraví, uvidíte jemný náznaky pochybností o zdravotní kondici ve svých snech. Opravdu. To znamená, když se tam raší něco, co nefunguje někde v tom těle, na té jemnohmotnější úrovni, někde pod tou hladinou, což je ve snu daleko dostupnější, když ten mozek je v té alfě nebo thétě, kde nejvíc sníme, někde na těch 8 hercích, 10 hercích, než když jsme vypsikaný během dne na 16 hercích a prčíme, řídíme, telefonujeme. Tak najednou ty podvědomí knihovny, co tam vlastně je, jsou daleko dostupnější. A tak nepodceňujte sny. Sny někdy vypadají, že to je služka kravin. Ve snech nejde tolik o to, co se tam konkrétně děje, ale jaký vzorce z toho dokážete načíst, což bude jeden z mých dalších bodů. Tam načtete vzorce nespokojenosti ze zaměstnání, nebo pochybnosti o zdraví, nebo tam poprvé uvidíte cítit nějakou kolizi v partnerském vztahu, zatímco přes den s vaším miláčkem to všechno vypadá, že to běží jako při starým. Ale možná se začínáte odcizovat a nejdřív to spatříte v tom snu. To znamená ještě včas, dokud je čas, začít s tím něco dělat v té realitě. Dává tohle smysl? Proto sen je náhled na přicházející budoucnost. Sen je náhled na to, co si k sobě teďka přitahuješ. Sen je náhled na to, jakže to tam máš hluboko uvnitř. No a to vytvoří tvůj zejtřejší život, že jo? A to se samozřejmě posouvá a mění, že jo? Teďka třeba celá společnost padá zase do nějakých víc depresivnějších stavů vzhledem k situaci, která se děje. To znamená i lidi, kteří byli teďka šťastní a byli šťastní měsíce nebo byli šťastní už roky, teďka zase budou mít tendenci být méně šťastní. A takový prostředí člověka ovlivní i v práci, i tady, i tady. A tak vy, sluníčkáři, co chodíte na Evolution, co jste pořád rozjásaný a šťastný, ten náznak nějakých zhoršující se emocionální kondice spatříte dřív ve snech, než se to projeví v normálním životě, kde už to bude kalit partnerský vztahy, kalit obchodní vztahy, kalit zdraví a jiné věci. Proto je velmi hodnotný věnovat pozornost snům. Takže kdo z vás si nepamatuje sny, zaveďte si ten deník snů. Bavte se u snídaně o tom, co se vám zdálo. Kupte si knížku o lucidním snění, abyste i přes den 20 minut četli něco o snech. Bavte se s lidma o tom, protože o čem se s lidma budete bavit, to budete žít. Další věc, kterou navrhuje tibetský buddhismus, je usínat s mantrou. Oni říkají 21krát, to se mi líbí, to je moje oblíbené číslo. Usínají 21krát, mají takový speciální způsob, buď na takovým růženci si to počítají, nebo na speciálním kódování prstu, ale to teďka můžeme nechat být, si odříkávají mantru. Mám skvělou paměť na sny, pamatuju si své sny. Mám skvělou paměť na sny, pamatuju si své sny. Mám skvělou paměť na sny, pamatuju si své sny. Tohle, když řeknete mozku 21krát před spaním a uděláte to opakovaně, říká se tomu sankalpa. Sankalpa to je i v józe, v hinduismu používaný termín. Dneska by se řeklo program přání nebo afirmace v moderní terminologii osobního rozvoje všech koučů a trenérů. Ale je to to samé. Je to přání, který má velikou sílu, když ho vyslovíte těsně před usnutím. Protože těsně, když usínáme, tak se jakoby rozhrnuje ta opona mezi vědomím a podvědomím. Když přecházíme do toho snícího stavu, někde kolem těch 12-10 Hz, když se dostáváme do té alfy, nemluvím moc rychle, když se dostáváme do té alfy, tak v tu chvíli se ta brána mezi podvědomím a vědomím, říkám to laicky zjednodušeně, jakoby otevře. Proto ve snu je všechno možný a není tam ten kritický faktor. Proto ve snu ti najednou nedojde, já jsem v baráku a najednou je to ponorka. Já mluvím s Davidem a najednou je to Mirek.
To všechno se může ve snu odehrát, protože tam není ten logický filtr té kognice, toho našeho neokortexu. V podvědomí je všechno možný. Lítáš jako Superman, tráva je modrá, najednou jsi milionář, mrtvá babička Jarka sedí proti tobě a baví se s tebou. A taky tam už můžeš být uzdravený z nemoci, z který ještě uzdravený nejseš. Taky tam už můžeš mít partnera, zatímco jsi teďka ještě doma sám. Taky tam v tom lucidním snu už můžeš mít perfektní životní realizaci, zatímco teďka chodíš do kanclu, kde to nesnášíš. O tom je to vytváření lucidním snem. Lucidním snem. A tak je to mantra nebo vůbec směrování pozornosti, který může pomoct všem, který si teďka sny nepamatujou. Deník snů. Deník snů je důležitá věc, nejenom pro ty, co chtějí zaměřit pozornost na sny, aby si je pamatovali, ale pro ty, kteří chtějí se snama dále pracovat. Budeme totiž chtít identifikovat dvě základní věci v tom deníku snů. Ještě předtím, prosím vás, řeknu jednu věc. Někdo by se zeptal, Marku, a co snáře? Nechci se nikoho dotknout, vím, že je tady hodně ezoteriků, možná někdo z vás na snáře věří a pracuje s nima. Já s žádnýma snářema nepracuji. V žádných snářích nehledám. Z jednoduchého důvodu. Já se nechci nechat programovat zvenku. Chápete? Tím, že někdo vymyslel, že čarodějnice znamená tohle, jo, západ slunce znamená tohle. Takže teďka nemluvíme o žádný interpretaci snů, prosím. Nemluvíme o žádný pochybný interpretaci snů, protože to, co já jsem viděl ve snářích, to byly takový hauze. Že se nedivím, že se ty pragmatici ezoterikum posmívají. Což jestli viděli, že někdo věří na takové věci, jako jsou některý snáře, tak musel dostat, že jsou to fakt všechno pošuci dodály. Takže nemluvíme o žádné interpretaci snu. Mluvíme o tom, že v tom snu chceme zachytit dvě základní věci. První věc, znaky snu, které ti nedošly. To znamená, až už si budeš po třetí psát, že jsi mluvila s babičkou Jarkou, tak už si do té hlavy naprogramuješ, příště, až uvidím babičku Jarku, tak nemusí dojít, že je to sen, a použiju to ke vstupu do lucidního snu. Dává smysl? Takže první chceme identifikovat znaky snu. Znaky snu jsou cokoliv, že seš pod vodou a dýcháš tam, ale nedojde ti to ve snu. Ale až si to po čtvrtý napíšeš do deníku snu, tak už si budeš pamatovat, aha, až budu příště pod vodou bez dýchacího přístroje, tak to je sen a to je jasný. A v tu chvíli hned volám svoji sankalku. To je to přání, který mám připravený pro ten sen, o tom budeme za chviličku mluvit. Protože vy potřebujete procitnout do toho lucidního snu. Chápete? Lucidní sen je jenom sen, kdy víš, že sníš a pracuješ s ním. Ne, že pasivně tam koukáš, všechno pozoruješ a pak se probudíš. To je normální sen. Abychom si nepletli lucidní sen s normálním snem. Normální sen je, že se ti něco zdá, ráno se probudíš a aha, jenom se mi to zdálo. O tom nemluvíme, protože jsi tam nemohl s tím nic udělat. Zase se ti zdálo, že tě honí příšera, ale věřil jsi, že to je ta příšera, no tak si před ní utíkal. To znamená, nemohl si udělat to, že by se s tím traumatem vypořádal tak, že by si věděl, aha, tato ta příšera, která normálně po Praze nechodí, to je můj znak snu. Protože ta je z toho hororu, co jsem viděl, když mi bylo 13. Tu já poznám. A až si to pětkrát zapíšeš do deníku snů a identifikuješ tuhle příšeru z tohohle hororu jako svůj znak snu, tak tvůj mozek se naučí, aha, příště, až uvidíme tuhle příšeru, pozor, neutíkáme, musíme si hned uvědomit, že to je sen. Dává smysl? Takže to je první věc, na kterou chceme použít deník snů, aby jsme třeba žlutým zvýrazňovačem si vždycky přetáhli všechny znaky snů. To znamená, už zase jsem lítal jako Superman, jasný, znak snů. Už zase tam byla babička Jarka, která je mrtvá, znak snů. Nebo se ocitnul ve školní lavici. Zdají se vám sny, že jste zase ve školní lavici. No a my je neprokoukneme. My sedíme ve školní lavici, odsedíme si to, ráno se probudíme a mně se zdálo, že jsem byl zase ve škole. Ale vy to můžete použít. Vy si žlutým zvýrazněvačem přetáhnete, že jste zase seděli ve škole. Protože jestli je vám teďka 45 a už 25 roků do žádné školy nechodíte, tak podle toho, že sedíš ve škole, poznáš, že to je znak snu. A příště, až se budeš zase sedět ve škole, máš větší šanci, že to tomu mozku dojde. Že si řekne, pozor, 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 Marku. Ve škole? To je divný. To jsme si psali do deníku. Na tom je ten žlutý zvýrazněvač. No ty vole, já s ním.
to je jasný, tak to zkusíme, vyměním učitelku. A učitelka se vymění. A v tu chvíli víš, že sníš a můžeš začít pracovat se snem. Dává smysl. To je jedna věc, na kterou chceme použít deník snů. Růžovým zvýrazňovačem si potom přetáhnete opakující se vzorce. Třeba zase před někým utíkáš. Minule jsi utíkal v lese, teď utíkáš ve městě, teď utíkáš nevíš kde, ale je tam utíkání, úprk před něčím, před nějakou hrozbou, třeba jako opakující se recidivní vzorec, který se line těma snama. Nebo třeba nahota na veřejnosti, úplně typický vzorec. I Jung ho definoval. Komu z vás se zdálo, že jste, mě třeba určitě v životě, že jste nahý venku a nemůžete se oblíknout a nemáte se kam schovat? To je úplně archetypální vzorec nahota na veřejnosti, že jo? Takže to bude váš nějaký znak snů, ale jednou se vám to stane tady, jednou tadyhle, jednou ejhle, jednou jinde, ale kolektivní linka jednotící je nahota na veřejnosti. Nebo jiný jednotící prvek bude, že se vám všichni sny zdají v noci, nebo že to je pokaždý v lese, nebo že to je pokaždý s vašima prarodičema, který jsou mrtví. Chápete? Prostě nějaký jednotící vzorec, opakující se. Ten totiž 100% něco znamená. Takže místo listování v debilním snáři a hledání nějakých haluzí, co tam někdo vyplodil ze své fantazie, vystupování takovýhleho opakujícího se vzorce může být nesmírně hodnotnou věcí, protože vám nejednou odhalí, že se bulíkujete, jak to máte s tím partnerem. Že se bulíkujete, protože máte strach, že byste nikoho neměli. Ale tam hluboko uvidíte, jak v tom ve skutečnosti jste nebo nejste šťastní. Dává to smysl? Příklad, jo? A takhle cokoliv. Tak deník snů chceme použít na to, aby jsme zpozorovali opakující se vzorce, protože když si sny nezapíšete, nic nebudete z toho příště vědět. To mizí z propadliště dějin, tak jak žijeme normální životy, tak tyhle ty věci necháváme za sebou a jak jim nevěnujeme pozornost, nedokážeme uslyšet, co nám ta hloubka našeho psyché vlastně říká. I když to na nás z těch snů vlastně křičí, protože tam pořád opakuje ten vzorec, že furt před něčím utíkáš, tak se potřebuješ podívat na to, před čím teď v životě utíkáš. Že se ti už rok a půl zdají sny pořád o utíkání. Chápete něco, myslím? A druhá věc jsou znaky snů, aby vám to umožnilo potom procitnout do lucidity. To je hlavní smysl deníku snů. Probrali jsme, jak si je pamatovat, deník snů. Znaky snů jsme probrali, znakům snů rozumíte? Znaky snů chceme použít jako vstup do lucidity. Aby jsme se probrali a zjistili, aha, teď se nenechám oblafnout. Tohle se mi zdá. Takže jdeme pracovat podle mýho. OK? Na to máme znaky snů. Znak snu ještě není vyčerpávající, protože to neznamená, že se na něj můžete spolehnout. Potom budete potřebovat udělat kontrolu reality. Reality check. To je další věc, která existuje i v majské tradici, i v buddhistické tradici. Kdo z vás viděl ten film Počátek, Inception? Tam měli reality checky ty kostky se změněným těžištěm, nebo ty vlky, aby to bylo sexy do toho filmu. Nejběžnější reality check je dlaň, protože tu máte pořád po ruce, protože mozek neumí ve snu replikovat složitý vzorec. Když totiž spíte, některé centra mozku nejsou funkční, ty, co vytvářejí tu snovou realitu, a složitý vzorec, jako jsou čáry na dlani, neumí mozek replikovat. A tak v tom snu, když si řekneš, tohle je podezřelý, tohle se mi nezdá, kontrola reality, tak ti tu dlaň po druhý neukáže stejně. Ty se na ní podíváš, otočíš ji, koukneš jinam, podíváš se znova, a ne, jeden prst je delší, čáry jsou úplně jinak, najednou tam přibude prsten, budete překvapený, jak moc se to změní. Kdyby tam zrovna byla v místnosti složitá tapeta, podívejte se na tu složitou tapetu, koukněte jinam, podívejte se znova, a v tu chvíli ta tapeta bude jiná, protože mozek ji neumí znova zreplikovat. Takhle složitou věc. Zatímco běžné věci jako babičku Jarku ti vytvoří naprosto realisticky a nepoznáš nic. Písmena a text, kdyby bylo možné číst text nebo digitálně, kdybyste v tom snu šahli po mobilu a kouknete do mobilu, tak začne všechno tancovat. To je další věc, kterou neumí mozek replikovat. A tak existují reality checky, kontroly reality, které nám vlastně dávají indicii, ano, toto je opravdu sen. Proč je tak důležitý udělat reality check?
No, představte si, no takhle, já nevím, jestli jsem na začátku dostatečně vysvětlil, tak jak tady koukám na ty minuty, furt jak běžej. Na co všechno to lucidní snění může být? Tam lidi řešejí traumata, tam odprogramováváte strachy, tam můžete udělat obrovský změny svého života, na který nástěnka vizí a afirmace nestačí. Takže třeba, kdo se chce zbavit strachu z vejšek, můžete v lucidním snu skočit z mrakodrapu. Ale samozřejmě, až se v lucidním snu poručí, že chceš být na střeše mrakodrapu a tvoje psyché okamžitě vytvoří scenérii, fouká vítr, už tam balancuješ takhle nad tím mrakodrapem, seš prostě tam. Je to naprosto realistická scéna, jenom aby jsme si rozuměli. To není jako, že se ti to jenom zdá. Kdyby se ti to jenom zdálo, tak se neprobudíš spocenej z toho, že tě honila ta příšera. Kdyby jsi věděl, to se mi jenom zdá, to je jenom ve filmu, to je jenom sen. To je naprosto reálný zážitek, jako teď koukáte na Jurassic. Jakou máte záruku, že se za chvíli neprobudíte? A teprve nepojedete na Evolution. Tomu se říká falešný probuzení. Jestli nám zbydou minuty, je to jeden z posledních bodů. No, můžete udělat teďka kontrolu reality, jsem fakt na Evolution, nebo ještě doma v posteli, když to nevíte. Kolikrát jste zažili sny, které byly tak přesvědčení, že jste měl ano. Kolikrát jste zažili falešní probuzení? Někdo zažije, probudí se, jde na záchod, čůrá a najednou cítí teplo na stehnech. No? Takže to nebylo, že vstal a šel na záchod. Chápete? Víte, co tě myslím? No a proto je důležitý udělat kontrolu reality, než skočíš z toho mrakodrapu. Dává vám to smysl? A tak kontrol reality je mnoho, ale já myslím, že teďka tady poštěvknu spoustu lidí, že se začnou zajímat o lucidní snění. Že to je zajímavý jako blázen. No. Takže vy pořídíte určitě nějakou knížku o tom a tam se dozvíte o dalších možnostech kontroly reality. Ale psaný text, složitá tapeta, čáry na ruce, nebo cokoliv, co je složitý a mozek to nebude umět rychle zreplikovat, vám pomůže zkontrolovat, jestli je to sen nebo ne. Koukneš a koukneš znova, aha. Jenže k tomu reality checku je důležitý říct, že jak to uděláš, aby jsi na to v noci vzpomněl? To je ta sranda, že? Jediná možnost je, stát se jedním z těch cvoků, co chodí normálně po Praze a dělají reality checky. Když chceš na cestu lucidního snění, potřebuješ aspoň 30x za den zkontrolovat realitu v běžném dni, aby ses naučila pochybovat o realitě a přenesla si to do snu a tam až zapochybuješ o realitě, aby tě napadlo udělat to s tou snovou rukou, která tam v tom snu samozřejmě není, že jo? Fyzicky. Ta tam fyzicky leží, nevím, v jaký spíš poloze, ale tu tam neotáčíš, že jo? To se děje jenom v hlavě. Ale aby tě to napadlo, tak to nejdřív musíš začít dělat v běžném světě. Potřebuješ to týden, 14 dní, 3 týdny, dělat 30x za den, vypěstovat si podezřívavost k realitě, což je na duchovní cestě perfektní věc. Mindfulness meditation by tomu byla velmi blízko, meditace všímavosti, vybudovat si neustálej odstup od reality. Chápete, co myslím? To je jedna z nejvíc duchovních věcí, jakou vůbec můžete udělat, že? Pořád jako koukat s rezervou na to, co se kolem děje. Jako kdyby to všechno mohl být sen. On to tak trochu všechno je sen, že? Že ty buddhisti vám řeknou, že potom na konci zase procitneme do jiné reality. Protože i tohle je sen. A tak když my se naučíme během dne kontrolovat tu realitu, to znamená během dne, dám vám příklad. Třeba sedíš v kanceláři a najednou zeslechneš dětský hlásky. Ale tady žádný děti nejsou. To je okamžitý signál udělat kontrolu reality. Jasně, je možný, že pod oknama zrovna prochází školka. V pohodě, zkontroluješ realitu, je to reálný, ze zvědavosti ještě doběhneš v oknu, jo, školka, dobrý. Ale podezřelej zvuk je okamžitá indicie ke kontrole reality. Protože co když to je, že ležíš doma v posteli s otevřeným oknem a pod oknama jde školka?
a do toho snu ten akustický věm proniknul, protože zrovna seš na hranici théty a alfy, nejseš mezi deltou a tétou, kde by se ti odpojily zvuky a neslyšíš ani zvonit mobil, ale který máš na nočním stolku, ale seš zrovna v tom momentě snu, kdy akustický věmy jsou připuštěny do snu a začnou se míchat do snu. Kdo z vás zažil, že zvuky se můžou zamíchat do snu? No každej. Proto každý podezřelý zvuk, který teď nečekáte, tady teďka nějaký, je okamžitý signál a indicie k tomu zkontrolovat, jestli je to realita. Dává vám to smysl? A takhle se všim. Půjdeš po Václaváku a proti tobě jde Superman. Tady má to esko, celý oblečený, takhle jde proti tobě. Jo? Jasně, může to být Němec ožralý, který se tady loučí se svobodou a je to jejich převlek, v kterých oni tady chodí, takže to může být realita. Ale když jdeš po ulici a vidíš někoho v takovémhle kostýmu, je to okamžitá indicie udělat kontrolu reality. Dává smysl? Když se to naučíte udělat mnohokrát za den, je potom stále pravděpodobnější a pravděpodobnější, že vás to pak napadne v noci. Zkontrolovat realitu. No a jakmile zkontrolujete realitu a zjistíte, že spíte, tak si můžete začít hrát. Protože v tu chvíli procitnete do lucidity, ještě teda poprvé, po druhý a po třetí, až se vám to přihodí, je možný, že z toho budete v takové euforii, že vás to probudí. A přijdete o to. To se může stát, jo. Že prostě uděláte ve snu kontrolu reality, Mark vám to říkal na Evolution, že jo, tak vy to začnete zkoušet, už týden na tom děláte a teď příští týden v sobotu fakt uděláš v noci kontrolu reality, pokoukneš na tu ruku a prst dlouhý, 6 prstů nebo 7, jeden zmizí a jo, ty vole, takhle je to pravda a probudíš se. To se nedá nic dělat, musíte spoléhat na to, že po druhý už z toho nebudete tak vyblázněný, po třetí už z toho nebudete tak vyblázněný, až se vám podaří zachovat chladnější hlavu, vidět to, 6 prstů, jasný, s ním, co je moje sankalpa, strach z vejšek, jsem na střeše mrakodrapu. Dává smysl? Nebo zpozoruješ, uděláš kontrolu reality, bo najednou tam přibyl prsten, takže přesně jak říkal Mark, jasný, takže s ním, teď jsem v klidu, tohle je všechno sen, co tady vidím, takže teďka jdeme pracovat s tou angličtinou. Nebo s tím pásovým oparem. To znamená, teďka mám pravý stehno, nejkvalitnější kůžičku stejně jako na levém. A teď se tam podíváš a máš tam čistou kůži. V tu chvíli učíš mozek vzorec. Dává smysl. Probrali jsme realityček. Kdy se pouštět do toho? Tohle je taková rychlá ochutnávka, jo? Dneska nemáme často probírat zevrubně. Samozřejmě na těch mých spiritual campech máme lucidní snění 2,5 dne z toho týdne, včetně nocí. Jsme v tom úplně ponořený. Tam se mnoho lidem podaří procitnout do lucidity ještě na té naší akci. Teďka prosím vás, nečekejte, že by se vám to úplně mělo podařit hnedka první večer. Je to samozřejmě nějaká práce. Trénink rozeznání znaků snů, trénink zkontrolování reality, trénink nevypadnutí ze snu tím, že propadnu euforii, že se mi to podařilo. Je to trénink zavolání té sankalpy a uvědomění, s čím chci pracovat. Všechno je to trénink, že? Je to trénink jako holotropní dechání, který vypadá, že si jen lehneš a decháš. Je to trénink jako afirmace, trénink jako meditace, je to trénink jako yoga, je to trénink jako tai chi, trénink jako vizualizace, trénink jako všechno. Takže nejsou to výsledky přes noc, ale je to jedna z extrémně silných metod ovlivňování našeho vnitřního psycha. Takže kdy se do toho pouštět? Ještě takhle, kontraindikace. Alkohol, ganja. To jsou dvě věci, které se nekamarádí s lucidním sněním. Marihuana, myslím, jo? To znamená ty dny, já jsem jinak veliký příznivce ganji, jo? Ale ty dny, co byste, nebo ty týdny, co byste chtěli pracovat s lucidním sněním, tak doporučuju, alkohol rozhodně, tak ten já nepiju, ale alkohol rozhodně vysaďte, že alkohol je vyloženě, se mu říká zloděj snů. A teda i ganja, marihuana, přestože se tak možná těšíte na brko na spaní, není přesně vůbec to, co by vám pomohlo lucidně snít. Takže v tu dobu, kdy pracujete s lucidními snama, si tuhle tu úžasnou medicínku na chvilku odřekněte. Za to lucidní snění to stojí.
Kdy lucidní snění? Během noci se nám střídají různé fáze. Teďka nebudeme to přesně rozebírat, co je to REM, Rapid Eyes Moving, to je to, jak tam těm dětem lítají oči pod líčkama, jestli jste to někdy viděli, to je ta theta, jo, kolem těch 8 Hz, řekněme. Co je to hluboký snění, který je až odtělesněný, když by vás někdo štípnul, tak to vůbec necítíte, to jsou ještě nižší. A to jsou fáze, kterýma ten mozek prochází, že jo? Z té normální bety, kdy jsme vzhůru, přes alfu, kdy usínáme do těchto z těch dvou hlubších rovin. Jsou to taky fáze typu provozu mozku. Je tam hypnagogická, hypnopompická, ale to teďka nebudeme rozebírat. Já vám spíš řeknu prakticky. Kdo z vás by chtěl za noc zkusit více vstupů? Dává smysl jako víckrát se ponořit do toho lucidního snění. Víckrát usnout s tou svojí sankalpou. Víckrát usnout s tím svým programem. Tak ideální je nejdřív se 4,5 hodiny vyspat. Ty 4,5 hodiny zhruba trvá, než si odpočine fyzické tělo a než se... to je jedno. Pak už se bude střídat jenom hypnagogická a hypnopompická fáze. Nevadí, že to zkracuju, že nedělám tu vědu kolem toho všechno. Pak už se bude střídat zhruba v 90-minutových intervalech hypnopompická a hypnagogická fáze. A to je přesně ta fáze, kdy se nám zdají ty sny. Nejvíc snů se vám totiž zdá už nad ránem před probuzením. Jo? To je takový to, kdy jsme už na povrchu, to hluboký tělesný odpočinutí už je hotový, protože v těch prvních hodinách až tolik nesníme. Na to, aby jsme s tím mohli pracovat. V těch dalších hodinách už jsme jakoby na povrchu, je to povrchnější. Už vás budí mobil, který je vedle na stolku, jo? Už se s nás probudíte, kdybyste měli noční můru a tak dál. Už je to takový povrchový. Je to jako, když si dáte odpoledne šlofíka. Když si dáte po obědě šlofíka na hodinku nebo hodinku a půl, tak se nejčastěji, pokud nechodíte životem úplně servaný, že jste furt prostě jako jenom padnout a hnedka jste v tom hlubokém. Pokud žijete v klidu energeticky a jste odpočatý člověk a chodíte si lehnout, protože se vám to líbí po obědě. Já to dělám. Já si chodím po obědě lehnout, protože je krásný po obědě si lehnout. Tak ne protože bych byl unavený. Tak když si takovýmhle způsobem po obědě lehnete, což já dělám každý den vlastně skoro úplně každý den, tak se vám střídá jenom hypnopompická a hypnagogická fáze. A to je přesně ta fáze, kdy se rozjede ta barvitost té mysli a zdají se všechny ty různý příběhy se odehrávají. A to je ideální moment na práci s lucidním snem. A pak si můžete po těch 4,5 hodinách teda dát budíka, zbudit se. Nemusíte se úplně probírat, to vůbec není potřeba. Jenom si připravíte deník snů, začnete zopakovávat mantru a usnete s tou mantrou do toho, abyste vstoupili do lucidního snu a můžete si dát budíka každých 90 minut, protože zhruba každých 90 minut se ten cyklus uzavírá, takže vy se můžete zbudit a zkusit další vstup, zbudit a další vstup. Takže po těch prvních 4,5 hodinách spánku můžete, když máte dost času, třeba 9 hodin na spaní, zkusit ještě 3 vstupy. No? Proč to říkám? Protože každou noc nevyhradíte na lucidní snění. Že jednu noc se chcete milovat s partnerem a tak usínáte v úplně jiných vibracích, jinou noc přijdete servaný od někud až po půlnoci a tak zase usínáte. Jinou noc máte třeba alkohol, chápete? A tak když si vyčleníte noc na lucidní snění, proč se 3x neprobudit a neskusit vstupy 4? Dává to smysl? Baví vás to takhle? To je to taková nalejvárna, že jo? Já to je asi tím, že se snažím předat co nejvíc to nejkratší čas, no. Tak já se uvolním, no. No, a teď ta samotná sankalpa, ten program, s kterým jdeme do toho snu. Všechno je to hra s mozkem. Takže už jsme si museli pohrát s mozkem, aby jsme si pamatovali vůbec sny. Pak jsme si museli pohrát s mozkem, aby jsme rozeznali, co je sen a dokázali to prohlídnout. Pak jsme si potřebovali pohrát s mozkem, aby jsme se přes den naučili do zblbnutí dělat kontrolu reality, aby nás to pak napadlo v noci. Tak teďka si potřebujeme pohrát s mozkem, aby mozek, až budeme v tom snu, věděl, co má dělat. A tak jak mu to uděláte? Udělejte mu to. Heslovitě, popisem a ještě obrázkem. Použijte všechny 3 tyhle kanály. Vemte si velkou čistou A4 čtvrtku a tam nahoru napište popis toho zážitku. Popis toho zážitku je,
chci poprosit o odpuštění svého zesnulého tatínka, s kterým jsme se nikdy nerozloučili, aby jsem mohla dál kráčet životem s tím, že je všechno vyrovnáno. Chci mu říct, že jsem ho milovala, i když jsem se s ním posledních 10 let nebavila. Chci mu říct, že jsem ho vždycky měla ráda a vždycky mít ráda budu a chci ho poprosit za odpuštění. Okay? Mimochodem, tohle neděláte kvůli tatínkovi. To děláte samozřejmě kvůli sobě. Tomu rozumíte, že? Ale může to být jedna ze strategií, jak nějakým způsobem rozpouštět nějaké svoje vnitřní trauma. Vybral jsem to jako příklad. Tak to bude popis toho zážitku. Chci se setkat s tatínkem. Ale kde se s ním setkáte? Jestli přijde jako duch, až mu klečíte na hrobě, jestli takhle vám to zobrazí ten mozek, to je vám jedno. Nebo jestli bude proti vám sedět u stolu, jako když dřív byl naživu. Zase se sejdete v kuchyni u stolu. Já nevím, to vám je třeba jedno. Tak to v tom popisu zážitku nebude. Pak to nakreslíte. Třeba si to představíte u toho stolu a nakreslíte tam sebe, nakreslíte tam táto, nakreslíte tam srdíčka z jedné strany, jak jdou na jednu stranu, srdíčka z druhé strany, jak jdou na druhou stranu. Teď tam nakreslíte od srdce k srdci nějaký kanál, o kterém víte, že to symbolizuje pochopení. Děláte to pro svůj mozek, chápete? To je úplně jedno, jak si to nakreslíte. Jaký značky si tam k tomu nakreslíte, jsou vaše značky, vy jim rozumíte. Takže jakkoliv, aby pro vás to bylo čitelné, si nakreslíte vizuální zobrazení toho zážitku snového, který voláte. Jo? A nebo si řeknete, že to je strach z klaustrofobie, že to je ne, zvejšek, klaustrofobie taky. Můžete se ve snu nechat zatlout do rakve a nechat pohřbít zaživa. A protože budete vědět, že to je jenom sen, tak se zbavíte strachu ze stísněných prostor. A nebo si v tom snu jenom odvažte vstoupit s lidma do vejtahu, abyste už dál nemuseli chodit po schodech, jak chodíte poslední 20 let. Dává smysl? To je jedno, jakýkoliv design zážitku, který si tam nadefinujete, si tam popíšete slovně, nakreslíte obrázkem a potom zvolíte jednovětnou, jednoduchou sankalpu, kterou v tom snu zvoláte. Sankalpa je přání. Nejpřesnější novodobý termín pro slovo sankalpa je afirmace. A já, když učím afirmace, i na tom poli osobního rozvoje, učím lidi, že afirmace je jednoduchá, snadno zapamatovatelná, pozitivní, s emocionálním nábojem v jednom jazyce, to teď nebudeme rozebírat. Prostě zvolte afirmaci, která je strašně snadno zapamatovatelná, velmi jednoduše ukotvitelná. Třeba moje vnitřní dítě, ukaž se mi a potkej se se mnou. Abych ti mohl říct, že od teďka už budeme kamarádi, protože už mi to došlo. Nebo ta afirmace bude jsem nahoře mrakodrapu a tentokrát opravdu skočím. A nebojím se, protože umím lítat. Třeba. Chápete, co myslím? Tak zvolíte jednovětnou afirmaci, kterou se navrčíte na spaměť. Začímco ten popisek, který byl mnohavětej a byl to nějaký odstaveček, jste si samozřejmě do podvědomí uložili, ale na spaměť ho neumíte, tak tohle to chcete simplifikovat na řetězec opravdu několika slovíček, abyste to byli schopni v tom snu vyloženě zvolat. A ve chvíli, kdy rozpoznáte sen, uděláte kontrolu reality, zavoláte program, který voláte. To znamená, skočím evropský rekord 3,60. A v tu chvíli už jste na rozebišti a už tam běžíte a už skáčete a jak dopadáte, tak se koukáte a vidíte na té tabuli těch 3,60. Dává smysl? Takže ta, potom ta sankalpa bude skočím světový rekord 3,60. To je jednoduše zapamatovatelná afirmace, kterou si dáte. Nebo hovořím plyně anglicky a užívám si to. Nebo ta afirmace bude chodím Londýnem a povídám se s lidma. Tu chvíli se ocitnete v Londýně a budete si povídat s tím, váš mozek umí nastavit jakoukoliv scenérii, rozumíte to? Je to přesně, jak Morpheus vzal toho Nia do toho snového prostředí, kde nic nebylo faktický, kde prostě nic fyzicky není nějaký pevný, o co se můžeš opřít, co existuje. Všechno je plovoucí. Je to hřiště, který je kompletně plovoucí. A na tom hřišti tvoříš svět, který chceš. No jo, jen tě ještě zopakuju. Když ty se v noci vytvoříš takovejhle svět, který chceš, svět, v kterým máš tu kůži zdravou, svět, v kterým seš v krásném partnerském vztahu, svět, v kterým blablabla dál cokoliv, tak tvůj mozek se ten vzorec učí. Protože proč nemáš tu holku? Protože máš vždycky klený krku, když máš mluvit s nějakou holkou.
Protože nejseš uvolněný, protože víš, že už 5 let nikoho neměl a jsi v křeči. Tohle to je způsob, jak naučíš svůj mozek v té křeči nebejt. Chápete mě, co myslím? Aby potom v reálném stavu ve dne se ty traumatizující vzorce nebo blokující ty sebesabotážní vzorce neobjevily. Že jsi naučený na zkoušku a nevyblekotáš vůbec nic. Nebo že máš řidičák už 10 let, ale prostě se bojíš řídit auto. Tak v tom snu ta sankalpa bude, svičím po dálnici a baví mě to. A najednou. A jedeš po té dálnici. To není samoučelný. Ty tím učíš mozek cítit se pohodlně za volantem. Dává to smysl. Tam se vytvářejí neuronové spojení. Tam se vytvářejí obvyklostní propojení, který teďka vytvářejí novou realitu. Laděnka je v pohodě za volantem. No a potom je velmi pravděpodobný, že když to několikrát zopakuje, že potom v normální realitě už prostě za ten volant nebude sedět úplně takhle se klepat a že já radši ne, podřiď to ty. Takže sankalpa je zvolání, kterým zavoláme ten program, je to vlastně takový to poručení tomu snu v tu chvíli, kdy zjistíme, že sníme a chystáme se s tím začít pracovat. Když jste v takovémhle lucidním snu a začnete o tom moc přemýšlet, může se vám stát, že se z toho začnete postupně probouzet. Že ta realita se začne postupně mlžit a vytrácet. Zvedněte ruku, kdo tohle zažil. Jo? Že ta realita začne postupně se... Jo. Způsob, jak se v tom udržet, je kotvit pozornost na věci, které jsou v tom snu. Třeba si začít šahat na to svoje snové tělo. To je jenom, no, nebo si klekni na zem a začni šahat po zemi. Nebo se rychle něčeho chyť a začni něčemu věnovat pozornost. Prostě něco, co ten mozek ukotví do té pozornosti, do toho snu. Riskuješ tím, že zapomeneš, že je to sen. To se může stát. Je to pořád takový slackline, po kterým prostě kráčíš a na jedné straně je riziko, že se probudíš, když se moc vzrušíš, a na druhé straně je riziko, že zapomeneš, že sníš a spadneš do normálního pozorovacího snu, kde se ti něco děje, ale ty s tím nic neděláš. Chápem? Ta chůze tím lucidním snem, kdy víš, že sníš a můžeš s tím pracovat, což je tedy jako tréninkový hřiště par excellence, je jako slackline, znovu to opakuju, kdy na jedné straně to spadnutí je spadnutí do probuzení, třeba když se tam z něčeho moc zrušíš a excituješ, tak tě to probudí. Jako tě probudí vzrušení z noční můry, tak tě probudí i pozitivní vzrušení. Prostě vysoká emocionální excitace tě vykopne ze snu. Víte, co myslím? A tak to je na jedné straně toho slacklineu a na druhé straně toho slacklineu spadneš do toho, že zapomeneš, že už si odhalila, že to je sen a zase budeš normálně v tom normálním snu, jako každém normálním jiném snu. Dává to smysl? A tak je spoustu fíglů, jak se udržet na té čáře, jak s tím něco udělat, ale v zásadě vám stačí minuty takovýhle práce na to, abyste přeprogramovali zásadní věci ve svém životě. Za několik minut práce na tomhle hřišti stojí ty týdny přípravy. To chození po Praze s kontrolováním dlaně pořád. Jo? To psaní si toho deníku snu a zvýrazňování, co jsou znaky snu a zvýrazňování, co jsou obvyklostní vzorce a povídání si u snídaně o snech a věnování tomu pozornosti a přečtení dvou knížek o lucidním snění. Tam můžete vyřešit věci, které se vám nedařilo vyřešit celý život. Tak vás chci pozbudit. Lucidní snění je jedna z mnoha technik, s kterými já pracuju. Dneska jsem si to vybral, abych nemluvil o tom samém, co loni. Chtěl bych vám opravdu doporučit vygooglit si to moje loňské vystoupení. Já ho považuji asi za svoje nejlepší vystoupení vůbec kdy, který byl. Je důležitý. Tak. Všichni vás chci pozvat, kdyby náhodou nám ekonomika zůstala otevřená. Víte, co je tomu potřeba udělat, jenom abychom si to řekli. Nechodit se testovat, chápete to všichni, jo? Ty šílenci, co se chodí testovat,
tak to tvoří, protože tu vládní agendu nezlomíme, jako svět se zbláznil definitivně, to znamená, že se s tím nebude moc nic dělat do té doby, než si napakujou všichni kapsy, kteří se na tom pakujou, že jo. A do té doby média budou zprostředkovávat takový, no a tak dále. Zná jediná naše možnost, jak to mírtit, je prostě mít nižší číslo, a to znamená netestovat se. Doufám, že to uvidí hodně desítek tisíc lidí, toto moje vystoupení, aby se to zvědí, všem to řekněte, prosím, jste velmi důležitý. A doufám, že mě za to nezavřou, že jsem to řekl. Tak kdyby náhodou nám zůstala ekonomika otevřená, už loňské vystoupení bylo právě o té vysoké škole emocionální inteligence. To je opravdu zlato a myslím si, že to vystoupení se velmi povedlo. A byla to vlastně propagace na ten seminář, který se potom bezprostředně po Evolution konal. Já to takhle dělám, když už jdu na Evolution zadarmo, tak tady dělám reklamu na seminář. Takže ten seminář byl bezprostředně potom Evolution a teďka od té doby je až po celém roce teď a nejspíš bude další až někdy zase v létě. Na svůj nejdůležitější seminář, který vůbec kdy dělám, už si to vygooglíte, jmenuje se Vibe od slova vibrace a jedna z jeho pokročilejších technik je lucidní snění. Takže to byl střípek z té nauky, která se jmenuje Vibe, dneska jako ukázka. Děkuji vám za krásnou pozornost. Mějte se báječně, všechno požehnání s vámi.